Nová linka metra D by v budoucnu mohla mít zastávku na Žižkově, odkud by dál vedla na Prahu 9. Usilovat o to budou členové magistrátního dopravního výboru. Na nákladovém nádraží vznikne vlastně nových bytů pro 10 000 obyvatel, takže to metro při optimálním stavu by vlastně mělo přejíždět přes nákladové nádraží, tedy zastavit na Bazilejském náměstí a dále směřovat na Jarov, kde by byla další zastávka. Podle náměstka primátorky Petra Dolínka je ale takové trasování metra D předčasné. V tuto chvíli metro D není ta třetí fáze na pořadu dne. Máme tam fázi z Pankráce na Písnici, z Pankráce na náměstí Míru. Tady jednoznačně byly předložené materiály Institutu pro plánování a rozvoj Prahy, které řekly, jak má být metro vedeno. Podle analýzy, kterou Institut plánování a rozvoje vypracoval, se vyplatí vést trasu metra D z Vinohrad spíš než na Žižkov na náměstí Republiky. Nový připravovaný metropolitní plán tak s vedením metra D přes Prahu 3 nepočítá. Pro nás je to zásadní téma metro D, protože v minulém metropolitním plánu zaneseno to trasování skrze Prahu 3 bylo, v tom budoucím zatím zaneseno není, proto právě i my z Prahy 3 aktivizujeme vlastně jak politické síly, tak skrz petiční výbory podporu. Možnost rozhodnout o dalším postupu tak budou mít zastupitelé na březnovém jednání, kdy jim členové výboru pro dopravu návrh představí. Celkem by měla podle odhadů výjít stavba nové trasy metra D na zhruba 50 miliard korun. Letos začnou geologické průzkumy, které už budou potom do budoucna štoly na ražbu samotného metra. V tu chvíli nemáme problém v tom, abychom se dostali během dvou, nejpozději tří let, spíše dvou, k tomu, abychom začali dělat tu stanici přestupní na Pankráci a první stanici do Olbrachtovy. Nová linka by měla v budoucnu propojit centrum Prahy s okrajovými sídlišti na jihu města. Natálie Forsterová, Televize Praha.